Nábytek Milo byl navržený s myslí o moderní ložnici, udržované v minimalistickém skandinávském stylu, pro který je charakteristické pohodlí. Zvláštní pozornost si zaslouží multifunkční postel, která je dostupná ve dvou velikostech. Komplet obsahuje dva noční stolky s výsuvnými šuplíky, které mají blokádu proti vypadnutí. Dále jsou zde vnitřní úložné prostory pro uschování ložního prádla a police na různé předměty. Kombinace harmonické bílé barvy a dubu Sonoma přinese do ložnice relax a opticky zvětší i ten nejmenší interiér. Díky mimořádně prostorné skříni a komodám se budou všichni členové domácnosti cítit pohodlně.